Vítám vás u sledování 7. týdenního vysílání Brušperské televize v roce 2018, které můžete sledovat od soboty 10. února ve vysílání regionální televize LTV+. Z workshopu cvičitelky Věry Moravcové máme pro vás 4 závěrečné cviky čínského cvičení. Ve středu proběhl další ročník masopustního průvodu a veselice. Průvod masek se po 4. hodině odpolední vydal na pouť na náměstí Jana Ámose Komenského, kde pak za doprovodu cymbálové muziky Šverc vystoupil lašský soubor Malá Ondřejnica. Letošní už 3. ročník brušperského masopustu proběhl ve středu 7. února. Stanovení termínu jeho konání bylo ovlivněno školními prázdninami. A tak se stalo, že prozatím klidná zima o sobě dala vědět a při konání masopustu v Brušperku pořádně sněžilo. Masopustní zvyky mají zřejmě původ v předkřesťanských slovanských oslavách konce zimy. Součástí oslav je obřadní průvod masek, který obchází s muzikou vesnice. Tady v Brušperku se průvod vydal od základní umělecké školy Jošky Matěje přes školní lávku na náměstí Jana Ámose Komenského. Průvodu byl také velký medvěd s malým medvědářem a spousta dalších masek. V čele průvodu kráčel kněz a za ním se nesla basa. Na náměstí už bylo připravené pódium. Oslavy zahájili fanfáry v podání žáků základní umělecké školy. Pak už začalo vystoupení dětí z Malé Ondřejnice za doprovodu cymbálové muziky Švrec. Ondřejnice, lašský soubor písní a tanců Stará ves nad Ondřejnicí, byl založen v roce 1977. Původní dětská skupina místní základní školy přerostla do podoby více než 100členného souboru s cymbálovou muzikou, taneční a pěveckou skupinou a dokonce má 2 dětské skupiny. Oslavíme tento lidový svátek zpěvem, hrou a skopačením masek. Farář Ondra, ten je opět přítomen, přečte hříchy a pak dá base amen. Já se s vámi pro dnešek loučím a za vaši pozornost vřele děkuji. Ať se vám tu s námi líbí a ať se všichni o masopustu radují. Jednou z těch skupin je Malá Ondřejnica. Největším úspěchem souboru bylo ocenění jeho programu Moje Lašsko, sestaveného z písní a tanců Povodí Ondřejnice, které inspirovaly i Leoše Janáčka k jeho vyznání k rodnému kraji. Mnoho dětí z Brušperku je zapojeno do činnosti souboru Malá Ondřejnica a tak se přišlo na masopustní veselici podívat hodně rodičů, kteří se schovali v podloubí, ale jejich ratolesti vystupovali na venkovním prostoru před pródiem. Počasí celé akci nepřálo, ale dětem nechyběla chuť předvést to, co se už naučili. Bye.
Děti z výtvarného kroužku pak předvedly divadelní představení o Jeníčkovi a Mařence a zlé Ježibabě. Přiháte mamince Marine, ať může upéct koláč. Marina souhlasila a oba se s chudí pustili do perníku. Po krátkých však zavrzali dveře chalousky. Závěr masopustu patřil proslovu faráře a slavnostnímu pochování Basy. Buď zdráva, Baso, odpočívej v pokoji, všichni muzikanti nad tebou tu stojí. Odpočívej, ale špěkně v klidu, však úst nasává teď všemu lidu. Naše milá Baso, přestala s nám brzat, přestala s nám hrát, byla mezi námi každý den rád. Nebudeme již slyšet v muzice tvůj hlas. Takže amen a potkáme se tu všichni za rok zas. Baso naše, jen jsi byla mezi námi, posvěd se dřevo tvé, přijď království té, hudbu svoji ve zdejší dej nám zas a odpusť nám naše viny, jakož i my odpouštíme tobě tvé falešné drnkání a neuveď nás v pokušení si na tebe o masopostu zahrát. Z workshopu cvičitelky Věry Moravcové máme pro vás druhou část čínského cvičení 8 kusů brokátu. Toto cvičení napomáhá zdravotnímu stavu, zejména při onemocnění nervů, roztroušené skleróze. Pátý kus se jmenuje prchající jezdec a celkově vitalizuje celého člověka, takže je to široký postoj, široký i při tom sednutí a v sedě se to dělá lépe, jo? Takže začínáme vpravo a jdeme doleva, podíváme se dole pod rameno, vrátíme se doprostřed a nahoru a podíváme se doleva a jdeme zleva doprava, podíváme se pod rameno, doprostřed a nahoru. A teď to zopakujeme s dýcháním. Zprava doleva je nádech. A když se vracíme, tak vydechujeme a nahoru se dovydechne. A zleva doprava nádech. A jdeme výdech doprostřed a tady už se rovnám, obratel po obratli. Srovnáme nohy. Prchající hezdec. Vitalizuje to zabíračka někdy ve stoje, když se ještě u toho mluví. Pro začátečníky doporučuji, aby si toto cvičení dělali v sedě, na židli. Bude to pro vás lepší, lépe se to naučíte a bude vás to víc bavit, protože když v tom stojí, je to fakt náročné se na to soustředit, tak pak to někoho odradí a už to potom necvičí. Tak, prodýcháme s nádechem hlubina. Všechno špatné pošleme pryč. Šestý kus nám srovnává energii vlastně yang a yin, aby byly v rovnováze. Jo? Takže bereme energii země ve smíru. Rovná záda, díváme se před sebe, pokud to jde, skláníme se ke kotníkům, vteřinové setrvání a bereme od země k obličeji, otočíme a vracíme zemi. A budeme ještě opakovat jednou, ano? Ze země nahoru nádech. S výdechem rovná záda, díváme se před sebe ke kotníku, s nádechem nabereme obličej, otočíme a vracíme zemi. Dáme si ruce na bříško, prodechneme. Upotřebujeme, uvolni si ten jazyk a zase ho tam pěkně lupne kousek dál za zuby. Pokud byste dali ten zub jakoby úplně na ty zuby, tak za chvilku jako půjdete do limbu. Bude se nám chtít spát, jo? To úplně prostě tak vás ovlivní. Takže kdybyste chtěli spát večer, nemohli usnout, tak zkuste tam ten jazyk. S nádechem ledvinám, všechno špatné pošleme pryč. A je tady sedmý kus brokátu, kdy ukročíme opět ve stoje do širšího postoje pěstce, oni oběma nohama, a zase špičky rovně, kolena pokrčená, budeme střílet. Tentokrát budeme střílet z luku. Ta dvojka byla z praku, tady bude z luku. Takže jdeme nahoru. Do pěstí, ale palečky jsou nahoře a doleva. Dejte tam opravdu to slovo, jo, to tam patří. Vrátíme zpátky a teď už se usmíváme a hladíme uvolněné ruce, krásně. A cítíte už úplně mimravenčí a brní celé tělo. Nádech, doprava, vrátíme s nádechem zpátky
a s výdechem hladíme vajíčko, žádný nepřítel není. Výborně, a ještě jednou na každou stranu. Nádech. Zpátky, takže ovlivňujeme teďka vlastně energii mezi ledvinami a játry tímto cvikem. Zpět. A pohladíme s úsměvem vajíčko. Krásně, nádherně vám to jde. Jako kdybyste ke mně chodili, někteří. Tak, dáme si ruce na příčku, se ní léčí až 100 nemocí. Takže sedmkrát otřásáme vlastně by svým skeletem, ale pro ty, kteří mají nějaké problémy, ať už jsou po nějaké operaci kloubu, nebo něco se srdíčkem, nebo třeba zavratě, tak jak momentálně třeba mívám i já, tak se doporučuje, že buď nebeské bubnování, to znamená, že si dáme takhle, ukazovák přes prostředník, nebo sedmkrát zacvakáme zubama. A teď teda bude ten cvik, jo? Sedmkrát vlastně jdeme na špičky a dopadne vám kolena pokrčená a zápěstí se zvedá za hrud. Nádech, výdech. Nádech, výdech. Nádech, výdech. Sedmkrát. Sedět to jde dobře, sedět to taky nikomu neublíží. I těm, kteří třeba ve stoji to nemůžou dělat, jo? Takže sedmero otřesení léčí až 100 nemocí. Opět si dáme ruce na první tantiem. Blížíme se k závěru, jste rádi všichni s nádechem k ledvinám. Všechno špatné pošleme pryč. A teď opět třemi cviky očistit, tak jako na začátku. Ukončíme tuto celou sestavu. No? Takže bereme energii od země, z vesmíru a středem těla vlastně vracíme jakoby přes to naše tělo zpátky k zemi. Těličko si něco nechá a tam přebytek jde pryč. Výdech. S nádechem nabíráme, otočit ruce a středem těla s výdechem. Otočíme dlaně do prostoru a hladíme vajíčko, nádech a dolů je výdech. Opět třemi cviky. Jinak, když máte čas, můžete to cvičit kolikrát chcete, ale nejméně třikrát by to mělo být, aby to mělo nějaký smysl, ale každý den. Abychom od toho něco očekávali, tak by bylo nejlépe, abychom si to zacvičili každý den. Pohladíme pomyslný míč, zamkneme to tam všechno a poděkujeme tomuto krásnému cvičení. Já když jsem byla v Klimkovicích jako pacient, jakože každé dva roky jezdím do lázní, tak tam byla ta velká pyramida, kde si chodili pacienti do ní lehnout. Musíte za to zaplatit asi, možná to bylo kdysi 200, teď už je to dražší. A tady toto cvičení máte naprosto zdarma. Můžete si to udělat každý den sám a může vám to hodně pomoct po zdravotní stránce, jako to pomohlo mně a v mém okolí spoustě lidem. Takže si myslím, že je to velice dobré. Vážení diváci, naše sedmé týdenní vysílání Brušperské televize v roce 2018 končí. Já se s vámi loučím a příští týden nashledanou.